Takže čau, tady MadGames.cz, vítám vás tady u dalšího videa z Need for Speedu World. Tentokrát jsem tady s dalším kámošem, pozdrav. Ahoj. No, první budeme jezdit ty draky, protože drakích někdy padají jako dobré věci. Já mám spíše samé shity dostávám, on už dostal nějaký 4hvězdově. Že? No. Tam se to dobře dropuje. Ty jsi v garáži? Ne, teďka dohrávám tým escapáčkový. Aha. To Říkej. je rychlý, já už jsem u konce. Aha. To sorry. Já jsem myslel, že... A na ně nebudu čekat. Mají rychlejší auta, já na ně budu čekat ještě, ne? Co, ti napsali wait? No. Já protože většinou jsem myslel, že oni... Že neví, co oni do mě bůraj, ať je to já nejvíce schytám a já jim pak napíšu wait. Protože to potom není možný. Neustále to je bůraj, tohle není flat out. Ale oni si myslí asi, že to je flat out. Hraju závodní hry už 6 let a... Co 6 let? Už to bude více. Už to bude 8. Možná 7. Moje první Co hra, 7? co jsem... 9 nebo 10. Moje první závodní hra, co jsem hrál, tak to bylo Need for Speed Porsche. 2000? Co? Porsche 2000? No asi jo. To tady mám. Ale normálně Mě bavilo. normálně originál. Moje první No. závodní hra byl Revolt. Tak to nevím, jestli jsem měl originál, ale jo, měl jsem taky originál a potom se s tím CDčkem něco podělalo a se si vypálil novej. Už můžu tě pozvat? Čekej. Ještě tak 20 vteřin. Pak byl ten RC Cars a potom byl Need for Speed. RC Cars to je rally, no. RC Cars? To jsou prostě No. autička na ovládání. To je dost dobrá kravina. A to, že je to 3+. To víš, dětská léta. Já dokonce i tady mám nějaký 3+ hry, většinou i na pejsta, nechápu. VRCčka. Nějaká ostrá zatáčka, a ono chce, ať mám brzdětka, seru na to, já to tady driftnu. No už jsem dohrál. Já teď jezdím asi jak s jedním a tím samým autem, typni si jakým. Ještě 7000 a mám to. Typni si s jakým autem já neustále jezdím ve VRCčkách. Nevím. Ford Focus, No. ale tenkrát se mi stalo, že mě ten zrádce, řeknu tak, úplně zrádce. Jsem na konci Francie, poslední dráhy třetí, mě to chcíplo v kopci před cílem. Protože mi se když dělají kraviny, takhle. Tak je takové, ty zrádce. No a teďka týden nebudu hrát Playsta, protože nebudu moc. Protože brácha si vzal na Playsta. Ty vole, jsem nedal za 100 nitro. No, tak je to dobrý. Tak ten Protože mě to přeřadilo na 6. Uni! Já ti řík... Hej! Pust mě, vole! Tohle není flat out. This isn't flat out. Já to jedu celou dobu na 6. Se divíš, když máš Lambo? Mě to nechtělo ze začátku vůbec jet. Se divím, že jsem se rozjel, to bylo asi díky tomu kopečku. Dostal jsem další kola. Měl zase 8 stovek. No. Tak kdybychom hráli ještě, kdyby tady byli nějací 2 kámoši, tak bychom dostávali celkem dobrý keše. Jo? No tak, když hraješ s někým, tak dostáváš víc peněz. Znáš někoho? No znám, ale nikdo není online. Takhle. No. Ještě než si to načte, tak já si tady zase. To jako včera, ty víš co? Zabrnkáš. Okay.
nejlepší, co jde. Že tak, to není normální A dobrá umíš kytara. to celý zahrát? Ne. Stačí začátek, ne? Ale to není normální, protože to už je z bazaru, jenom jsme koupili ty nové struny. A bylo to. Tak čau. No jo, já kdybych měl více toho, kdybych měl ty posilovače toho, tak bych taky to měl. Ale já jsem si totiž koupil ty na prachy. Oni, ty vole! Já nemám, ale no jo, vlastně na nitro. Já si možná taky koupím posilovače na nitro nejspíš. Že to máš z těch karet. Zkusíme zase. One more lap. Tyjo, buďte rádi, že jste neviděli, kolik já mám toho one more lap. Dáme teďka jiný drak. Jo. 300 toho mám. Já potřebuji ještě 4 litry. Jo, tenhle ten drak dáme to jak to mě na burátko. Ty vole, co do mě buráš, stále to víc než to tvoje. Myslím tím, jak měl nějakou chybu, jak nenastartoval. Takhle to myslím. Francie. No, španělská SPZ tu není, tak to by se ti hodilo na to Lambo. Já si šetřím na Lambo Quattroval, vole. Kontač. Ale já si to dám na černou ze zelenou, jak bylo v Trackmanině. No jo. Tak se měj. Se mi to nejméně Ty co vole, co to bylo? Já jsem brzdil a mě to najednou hodilo nitro. Hele, nepřevrátil ses? No. Sakra. Hejbl ses trochu? No, odletěl jsem trošku. Jenom trošku, pár kiláků. Já si raději... A spíš něco si zruším a dám si tam na to na nitro a bude to aspoň mít lepší efekt. No, Jaggernausche si prodám, no. Inventory. Race. Tak ten Explorer je mi urytí, takže mi to tak shit přidává. No, utratil jsem jenom 17 000, to si jak si našetřím, aspoň budu mít trochu lepší na ten. Dáme Ačko i znovu schválně, jak to tady bude. Ty vole, kdyby mě zase padla tady 4 tak chodím tady, furt. Počkejte, já to tak dobrý, jsem potřeboval totiž, že si zhlasí ten Need for Speed. What the fuck, nějak mi jebla ta korveta. Jsem měl úplně černou korvetu. Jo, to bylo možná, že jak si to hodil na plochu, tak mně se to taky stává, že každý má jinou barvu, prostě vinyl. Jo. Já jsem místo plamenů jsem tam měl nějaký blbý pruhy. A ještě růžový. Je to naskočili. Já nevím, červený. Já nevím, jaký pruhy tam byly. No už je to lepší. Ještě by to chtělo 4hvězdovej. A mě to nikoho nebude, jinak to tady se může stát, jako například tohle, že... Dobrý, naštěstí to do mě nebylo. On je tam furt ten nákladák. Jde. Nebo prostě ten jeep, co tam je. No. Tam vždycky vyjede. Jo, a ty pokaždé do něj nabůráš, že ono to tam potom lítá jako pingpongový míček. No, že bych si šel koupit už toho Forda. Co, ty jsi dostal další prachy? No, 8888. Tak já si ho jdu koupit. Dobré, že tady není brácha, takže mi aspoň nenadává, jestli máme se odpojit od netu. No jo, starší brácha. 18 let. Skoro. Sečko. Vám ukážu. Já vám zatím ukážu, který Lambo si koupím. Už ho mám. Vy jsi nesplnil achievement? Já? Co?
Ne, mě se asi nesplnil achievement, přitom já jsem si nikdy nekupoval Forda. No to je jedno. Tady je Lamborghini, Kůtač, Quattro. Vole. Přesně tohoto Lambo si koupím, ale bude v černé barvě. Já si toho Forda dám asi na Bčko. Jo, můžeme si zajet Bčko je polišen. Ty vole, jsem zapomněl, že se na toho Forda dá koupit karosérie. Za normální ty dolary. Děláš si zprdel? Ale 85 000, no. Pěkný. Možná bych si mohl koupit Forda. Toho Forda. Ford Focus? Jo, Cčkovej. 850 000, jo? Jo, můj Ford! Můj Ford, za který mě zradil hajzl jeden. Já bych si ho taky mohl možná koupit, já nevím. Se kouknu, co přidává Ford. Vidíme. A co přidává Lambo? Já nevím, co přidává Lambo. Jo, tady je achievement. Complete. Ford. Je o jedno snížení podvozku, no, a Lambo přidává, no, něco 3 hvězdový. Dává. Já nevím co, buď Lambo nebo Forda. Ne, to je jedno. Uka to, ty si potom, je hezký ta karoserie. No celkem jo, ale nevím, jak by to vypadalo s tou karosérií za těch 85 000. Ty si ji koupíš? Tak pokud se mi bude líbit. Ne, že bych to klidně rád viděl, tu karoserii. Jestli vím, jestli si kupovat Forda nebo ne. Kdybych já měl, já kdybych měl aspoň 2300 nebo 2400, já nevím, plus minus speedboostu, tak bych asi koupil karoserii a to je tak luxusní. Na tu Corvetu, to by se ti taky líbilo. Tak vám ukážu tu karoserii, no. Tady jezdí. Tady zavřu konečně v okno. Tak, aftermarket. Ještě sá, vole. Jo, uka tuhletu. Tohle. Co tohle? Jo, 2500 stojí ta karoserie. Buďže bych si koupil tuhletu. A nebo tuhletu. Já bych si vzal. Já nevím. Ale když tak se potom koukni na to video a který by se ti líbilo, ta karoserie. No, takhle bych mohl nechat toho Forda. Já si koupím raději to Lambo. No teď si ještě zesilím zvuky, abych věděl, jaký zvuk to dělá. Je to americký, přece. Já si raději koupím to Lambo, protože už nemám žádný evropský auto. Mám jedno japonský, americký. No a chybí mi nějaký evropský. Tak raději to Lambo. A co? Můžu tě pozvat?
Halo? To dělá zvuk typický prostě rally. Tak co, můžu tě pozvat? Nebo ty dáš Bčkové poliše? Já dám radši Bčkovi. Poliše. No, tak mě pozvi. Jo, tady jsou Bčkovi. Jsem dlouho nejel Bčkovi. Já jsem měl tak pár týdnů. Jsem jej nejel. Tak týden. Maximálně. Dvou, tří, Eat does. Žluté, červený neon. Ty máš takový pěkný. No. Jestli si tam nedal ještě ty skilly, přitom nějaký mám ještě. No. Já bych chtěl dostat modrý neon. Bych si to dal na Nissana. Aha, no, to má náhodná přední kola. Co? Nissan? No ten Ford. No, a? Já nemám moc rád. Auta, co mají náhodná přední kola. To mají vlastně skoro všechny auta. Že? Ani ne. Já myslím jako evropský, jako je například Peugeot a tak dále. Většinou japonský mývaj. To má vůbec ne Peugeot. Já už nevím. Tady nějaký Peugeot je? Ne, jen tak se ptám. What the fuck, to si měl vidět. To potom uvidíš na tom videu, to tě dostane. Já jedu, Rhino z ničeho nic stojí a pak z ničeho nic. Ty otočky jak dělá, no. Já myslím ve skutečnosti Peugeot. Kolik má? Jestli na zadní, na přední? Podle mě na zadní. Ale musím uznat, že se s tím Fordem luxusně zatáčí. Jo, a s tou mojou korvetou se pěkně lítají poliši s duchem. Pěkně řečeno. To je náš auto. Tyjo, kdyby fungoval kinotyp, tak teďka, tak už bych před chvílí se koukal na jeden film, na který jsem mohl... Oni podrbali, no, ten kinotyp. No. Že si tam maximálně může stáhnout ten film. Ale to je totiž placený. A je placený, jo. No. Já bych si normálně šel pustit jeden film, na který jsem mohl jít do kina do Plzně a víš ty, co ono se stalo? Říkal jsem to nejspíš v jednom videu, já nevím v jakým. Nevím. No ono se stalo, protože nám nakecali, že už to že to ve středu skončilo a my jsme tam byli v sobotu, protože ve středu, hlavně, že tam do 28. tam bylo napsaný, že to bylo platný. Do 28.8.2014. A 13 by to nebylo, protože je to nový film. Tady vyšel nějak tak... Bacha Rhino, jo? Jo. Který vyšel nějak tak... v červenci. Většinou tu reklamu na ten film dávali... na Primakul. Bacha kuře. Nebo Bacha zmrzká, já nevím, co to má být. Nejspíš je kuře. Jo, kuřecí kousky. Jo. Díval ses vůbec na Cool, jak tam dávali nějakou reklamu na nějaký katastrofický film? Někdy. Já se na Cool hlavně dívám na Simpsonovi. Jo, ale jestli tam naskočilo nějaký folkuturnára nebo co? Jo, na to jsem se chtěl podívat na tom kinotyp. Já taky, protože to je můj oblíbený žánr, já jsem měl totiž lístky do kina a pak když přišly nové, ale náhrada to je na jakýkoliv film a je to do 21. Ty vole. Aspoň, že jsem dojel za tebou. Ale jedu dál. A je to do 21.12.2014. A to na jakýkoliv film, to je dobrý. Ty vole, ty je tady přejíždíš? Hele, pusť mě, jo. Ty vole.
Ty jdeš? A ty Jo. jsi nějak vzadu. Vzadu, vepředu. A já myslím obráceně. Ty to Rhino, jak se tady samo vymlelo. Se úplně takhle, jak se ten Rhino rozdělil, ty vole. Vole, jak jeho dvojče. Ty vole. Já jsem totiž ty lísky, ne jako že je mamka koupila, ale to totiž jsem vyhrál v jedné soutěži, no. Prostě se hledal nejlepší kousek, prostě vyfocený, jak ty to udělal příroda, například jako blesk nebo tak něco, tak já jsem tam ten obrázek, protože tady tenkrát byla tak hezká bouřka, že jsem to vyfotil, na to vypadal trochu jako tornádo, ale trochu jako hlava toho Venoma bez jazyku ze Spidermana 3. To napsal nějaký, někdo mi tam napsal koment do toho. Prostě Venom bez jazyku. Já jsem první neviděl koho, ale koho ty myslel, ale pak kámoš mi řekl, že to bylo ze Spidermana 3. Já jsem Spidermana 3 viděl jenom jednou, já se na to nedívám. No taky no. Já nejsem na takový ty Kravery. prostě Spider-Man, Batman a takový. To je lepší raději ten Avengers. No. To je lepší. Já jsem Takové. nějak před tebou. Já jsem Bůh. A ten Hulk jako tam rozmatil. Slabý Bůh. Ty jsi měl šlápnout na plyn. Ne, protože já to tady... Blbě, že to tady není vyklizený, ty to tady prostě projíždíš. Úplně úzdí, tak je to taky, jinak kdyby to bylo vyčištěné, tak v pohodě, jedu. No jo, vyhraješ. Já v těch Bčkových nevyhrávám. Že nikdo mě nenechá vyhrát. No, tak vyhraj. Kolik vůbec musím udělat na další level? No, tak 180 něco tisíc. Mně možná stačí dohrát tady to ten závod. A dík, že jsi mě pustil. Já jsem byl někam naspátek na dálnici nebo co, vidíš? Dostal jsem 20 tisíc, pěkný. Dostal jsem 20. Já 5 Juggernautů. Já jsem ani nic nepoužíval. To je poprvé, co jsem dojel. Ještě mě ani nechytli. A nic jsem nepoužil. No, většinou aspoň jednu věc použiju. To stejnak, může to být dlouhý, jak chceme. Tak to potom nejspíš buď zítra tam na YouTube stream. A nedostanu žádnou hroznou známku. Jestli by mě nasral, kdyby v pátek dostal prostě 5 například, už bych a Mako by mě nepustila, tak mě říkám. No prostě, o víkendu je tady pouť a nejlepší atrakce, která je tady, když na to chodí dospělí, je ten mixer. What? No, odpojď! Ty vole, já jsem salek! Protože tam se připojili nějakcí magoři. Tak, teďka dáme Ačkové moje. No to já nevím, jestli dojedu. Pojedeš. To jsi tam přidal ready. No ale v čemu se tam tak hodí ten radar? To je jako radar. Že uvidíš policajty, co jsou kolem tebe. No ale by se aspoň na mapě zobrazovali policajti, jako já myslím ne jako, že je tam ta červená čára. Ale jak je například v Karbonech. Ty vole, kdyby se to stalo také normálně, celá mapa je úplně červená. Vlastně. A bych chtěla dostat modrý neon. Si to konečně můžu na to blbého Nissana. Já mám 2 modrý neony. Jeden je takovej ten mrakovej a ten druhý je takový tmavej. Je to jedno, je to modrý. Hej, teď. Koukej, Juggernaut a. Letí, co? Letěl, co?
Ty vole, on přistál zrovna tam, kam se chtěl jet. Něco jsem schodil. No a ty si to objel. Jak jinak. To by se dalo stihnout. Je vlastně nedalo. Já jsem ho tady na schvál převrátil, toho hejzla. Přistál jsem. Víš, jak je většinou v těch trakech? No pěkný. Nahnal si. Hej, ne. Dobrý. Fuj. Skoro mě chytli. Víš, jak je většinou, když jdeme Ačkové Polši, jak tam jede ten jeep nebo co, jak je tam většinou ti vběhne do cesty. Tak jak když jsem skočil, tak já jsem skočil na toho jeepa. No, pěkně letíte. Oni Oni všetci po tobě ti Rhinové, ne? Jo, ale většinou tady jsou rozflákají, tak je radí prostě je převrátím. Co? Archiment ne? Pojď. Tyjo, když mám korvetu a jdu na korvetu, tak to je lehký je převrátit, ale když jdu s jinčím autem na korvetu, tak to je horší. Já převracím jenom tady ty korvety, co jsou ve čtverce, ale třeba v tom singlu ty pětkovy nejdou mě vůbec převrátit. Mě jdou, když víš jak na to. Ale i bez Juggernauta je dám. Přece, když je dám úplně těsně, že by to už ani neplatilo, tak takhle hodně taky lítají. No ale to je pár na pár, jinak někdy tak trochu více. Jak jsou ty čtyřkový, jak jsou ty Bčkové, tak to je dobrý, tady jezdí ty... Škoda, že tady není nový Pontiac GTO, jinak by si ho koupil. Tady to bylo nějak vyklízený. To jsem zapomněl. Přibrzdit, jak bych jel tam, ať nemusím jezdit tady. Jak je vůbec u vás? Jako počasí? No, slunečno. No, jo. No. Ve Wordu máš tmu, ne? Ty vole. To by tak mělo mít každý, ne? Jo. Tmu. No na to, že jsem si dal zvýšit jas, tak nejlépe vidíme tam, jak míříme, jak míří to světlo na korvetě. No už se svítá. Ty vole, já jsem myslel, že to s tím Fordem nedám to Ačkovi, ale... Ty si je podáváš, uhni korveto, tady je to nějaký vyklizený, tak není. Tak ty si uděláš cestu. Tady to je nějaký vyklizený, tak není. Převrátil jsem korvetu. Pěkný. Ty už bereš, že... No. Že jsi ty jezdila taky přes to, jak jsi tam trochu skočil. Jo. Tenkrát se mi stalo, já už jsem tenkrát tam nejezdil, protože... Že jsi tam spadl, ne? Jo, pokaždé jsem se převrátil, ale oproti kámošovi, oproti Wolfgamerovi CZ to nic není. 20krát převrácen. Tak já jsem na něj čekal, přeci já víš ty co, já jsem si ročknul. On tak profrčil, že jsem zapomněl dojet do cíle, jako první. Já jsem se to vždycky vymrdal o ty řetazy, jak to tam drží. Potom jsem se převrátil. Vole, teda jenom malem převrátil. To mě zajímá, co dostaneš. Je divný, ty například dojedeš první a tam prostě naskočí ta blbá karta, když dojedeš například poslední. Že? Ale v tom Team Escapeu, když dojedeš poslední, tak dostaneš víc peněz a expu. Jo? Tak to nebudu nejspíš častěji. Ty vole, zasraný Rhino! Já jsem pěkně letěl. Tam. Já už tě čekám před cílem. Už můžeš dojet do cíle. To stihnu. Myslíš, že se mi rozjede to auto? Ty vole, ten policajt mě tam dotlačí. No. Nemá. Dostanu se jak více peněz.
Že chci konečně ten blbej modrý neon. Kde seš? Tady. Tak co? Co dostanu Jo, za 7 000. A 20 000, Dostal jsem. Jaký Já si skill mod, koupím ale stejně motor. jaké to prodám, to je skill mod. Já si to nechám to Forda na 599 overall. Protože už jedno Ačkový mám. A já přemýšlím, jestli BMWčko mám M3 nebo to Lambo. Ale už je totiž BMWčka už jsem měl, takže beru Lambo. A koupil jsem si motor. No, tak. 146 000. 800 něco tisíc. Tak asi budu šetřit na 2 mega. Bych si koupil Lexuse. No tak to nemám šanci. Já jsem nevěděl, jaký auto si dáš, ale to nemá. Jedna prohra ti nezabije. To mě akorát posilní. Kdyby se dalo vybarvit ten spoiler, tak už si dám červený. No, ale to nemůžu. Vlastně, počkej, ty máš ten účet, jak tam máš to eskové, co? Co? Že ty máš ten účet, jak tam máš to eskové auto, ne? Ne, nemám. Ale nějaký máš, ne? No, mám, no. Ne, se tam, protože jestli jsem to nejezdil nahrou s někým jiným. Vím. Ale já jsem někde jinde. A jsem 46. Tak to co g. Až udělám 60, tak mám splněný achievement. To než udělám, ty vole. No, to bude na hodně dlouho. Já jsem Moc udělal, jo. já jsem za 2 týdny jsem udělal level, jsem udělal 3 levely. No, teď mě můžeš pozvat. Teďka to bude vyrovnaný. Nebude. Pokud zase tam nevěde ten blbej jeep do cesty. A nebo já. No jo, Lambo. Kolik To vůbec, jsi měl koupit spíš ten perfect start. Ten skill. kolik vůbec stojí, stálo to tvoje Murcielago? 1700? Jo, 1700. Galardo? Kolik tak přibližně? Gallardo 1400. Já si nějak beru ten koteč a bude to. Ty vole, on mi vyjde do cesty. Já jsem nic neviděl, protože já jsem byl úplně opřený o tu židli a ještě v dálce, takže nic nešlo vidět. Bych si musel naklonit ten noťaz. Jsem dostal ty podkovy. Pod kojem? No, na ty sprinty. Jak ten magnet. Jo, Podkovy, ty vole. magnet. Dáme nějaký sprint. Jo, mohli bychom dát ten golf. Ty Ačkovej. Dal jsem už golf. Já ten golf nemám moc rád, tam jsou ty stromy, ty vole, tam se vždycky vysekám.
Když je tam Já ta jsem tráva. díky tomu golfu jsem udělal achievement 15 sekund ve vzduchu. Ty vole, víš co nechápu? Co? Jenom že jednou zapomenu úkol, tak hned to není jako domácí úkol 5, co jsme měli za 3, ty jsme neměli úkoly. 7. třídě, a ne 8. No, pro tebe to teďka bude horší, protože Ty vole, zase civilistí. je tma a ještě stromy. Pro mě to, já to nesere, ale se mi líbí, že mám nitro, aspoň budu mít totiž. Budu mít archivent. Ale, a ty A už. ještě do toho ta mlha, ty vole. To je dobrý, když máš flying shot, tak to vypadá ty kostičky, jak takhle. Minecraft. Tak trochu. No, já tam. A ti do prdele. Ty vole, cože? Mě to vrátilo. Ani Já jsem někam jel a mě to normálně vrátilo. Já vidím, že jsi přede mnou. No však jo, já jsem někam jel a tam to nebylo vyznačené, že se tam nesmí, tak já jsem tam jel a mě to najednou vrátilo. Já vím, tam to taky je. To, jak to, že můžeš jít? Vlastně to si použil nitro, ne? Suráči, už nemám to BMWčko jinak. Ty vole. Ty vole, ty tak pěkně letíš. Já. A dostal jsem, ready. Pěkný. By se hodili slideshoty. Ale jak, ty vole, já už chci konečně ten blbý neon. To je blbý, že se tady nedá obchodovat. Dej Ačkový sprint. Jo. Dobře. Jak dlouho vůbec už natáčíš? 37 a asi čtvrtě minuty. Já to může být klidně jen na hodinu, je mi to uprdele. Co ty blbíčku, co tady budeš neustále kecat? Korela. Co se tam kecá? Nejspíš tím závodem bychom to mohli ukončit, jako to nahrávání, jak bychom šli normálně hrát, co? Jo. Já miluji tady ten závod. Tak čau. Se mi nelíbí, že když já hraju, spíš, že kdybych tam já nedával to intro do těch videích, tak bych to měl v pohodě furt v harečku. Bych to měl. A když tam přidám to intro, tak mi to nejde do hárečka. A jde mi to do 460. No, jak to má být? Jo, 480. 480. Jo. Ty vole, 340 jsem tady vyjel. Nitro, co? No, na té rovince. No, teď by se měl udělat nitro. A já nechci dávat ready. No, kdybych teďka nenabůral, tak bych nevyrovnal tu zatáčku. A teď jsem tu úplně nevyrovnal. Jo, tam tu zatáčku taky miluju. Tam do toho se hodí těsně nitro. Tu ostru. No. Jo, kdyby se to dal stopnout, tak teďka si klidně odemknu ten mobil, protože já tam totiž, víš jak je, na smartphone, jak si tam dáš to odemykání, či uděláš to gesto, nebo co ten symbol. Jo. Tak to jsem si tam dal, ale já jsem si tam totiž dal M-ko. Tak mezi stromy, no, drift. Ty už jsi vůbec kde? U cíle. Už tě čekám. No to ti pomohlo. Jen tak, co? Ten magnet? Teď si musí jezdit 35, aha.
No to mě nezajímá. Já jsem tam valil 340. Ok, tady se musí... Ano, tady se musí nabourat. 35, jo? Tak více. Vyjedem. Ale nitro cooldown dvojkový jsem Tak dostal já silnou. ukončuju tím tohleto video, takže pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, pokud se vám nelíbilo, tak budete vidět trvání, já si prdel. Napište nějaký pěkný komentář a zatím čau. Přeju vám pěkné Čau. hraní při vašem sraní. Čau.